Hlavní problém naší přírody je, přestože to zní trošičku paradoxně, zarůstání. Prostě to bezlesí, které bylo udržováno extenzivním zemědělstvím, mizí a nastupuje křoví a potom les. Pro některé druhy je to výhodné, ale pro spoustu druhů je to zničující. Když se zeptáte lidí na to, co je největší problém naší přírody, tak neřeknou vymírání, nebo zarůstání, nebo to, co se stalo se sladkými vodami, ale řeknou, že jsou to odpadky podél cest. Což opravdu není největší problém naší přírody. Problém je, že lidé si většinou myslí, že příroda je les, jenže ve skutečnosti u nás mnohem cennější jsou ty bezlesé oblasti a proto je potřeba tyhle věci nějak vyvažovat. A někdy i ta ochrana přírody spočívá vlastně v docela drastických zásazích. Požáry, už víme dlouho, že louky se musí kosit, ale už méně triviální je, že třeba přírodě pomáhá i ta těžká technika. To znamená, příroda není jenom les, a ochrana přírody někdy znamená i něco, co vlastně většina lidí považuje za cosi velmi protipřírodní. Platí takové univerzální pravidlo, že když jdeme od rovníků směrem k pólům, tak nám klesá počet druhů, klesá biologická rozmanitost. A není to ani tím, že by v tropech bylo víc zdrojů. Není to ani tím, že by se v tropech díky velké teplotě víc diverzifikovalo, nebo že by tam víc vznikaly druhy. Spíš nám z toho plyne, že existují nějaké limity diverzity, které jsou dané právě nějakou kombinací, dejme tomu teploty a množství zdrojů. A ty limity se mění tedy jednak se zeměpisnou šířkou, ale právě se můžou změnit i vlivem globálních změn. Když třeba člověk bude odebírat velké množství produkce biosféry, tak se pravděpodobně sníží počet druhů. To znamená, spíš nás to dovedlo k myšlenkám na limity biologické rozmanitosti země. Ten terénní výzkum, který jsme dělali v Africe, spočíval v tom, že jsme měli 15 lokalit takhle podél celé Jihoafrické republiky. Tohle jsou vlastně pouště, tady už je ta vlhká savana jako Krugerův národní park. A na každém tom místě jsme měli 30 mapovacích bodů, na kterých jsme počítali ty ptáky. Dneska máme data o rozšíření třeba všech ptáků, obojživelníků a savců. A na úrovni jednotlivých kontinentů jsou to třeba i data o rostlinách. A takováhle data jsme analyzovali. My jsme vlastně ukázali, že ta zákonitost je opravdu univerzální pro všechny kontinenty a pro všechny tyhle skupiny živočichů. A vlastně dá se popsat celkem jednoduchým matematickým vztahem. A tohle je vlastně mapa počtu druhů. Čím červenější čtvereček, tím víc druhů. Takže ten počet druhů vlastně roste zase od toho chudého, suchého západu až po ten vlhký východ. Největší rozmanitost biologická je vlastně v podhůří And. Potom tady si všimněte, to jsou takové ty hory toho afrického riftu. Jo, vlastně to je takové to pohoří, co pokračuje až na jich jako Drakensberg. Tady jsou západoafrické hory. Tady zase vidíte třeba tenhle proužek podhůří Himalájí. To znamená, ta diverzita je nejvíc koncentrovaná v tropech, ale ne všude v tropech. Nejvíc je zároveň v horách. No a my se právě snažíme zjistit, co dělá vlastně, jaké faktory vlastně způsobují tyhle ty rozdíly v diverzitě na povrchu světa. Myslím si, že unikátnost toho našeho výzkumu spočívá právě v tom, že dokážeme propojit docela
jaksi dobře vymyšlenou teorii právě s testováním na těch datech. Když se nám podařil článek v časopise Nature, tak to už jistě jako i v tom světovém měřítku má význam. My zase pojedeme opět do Afriky, budeme tam zase počítat ptáky, ale tady je potřeba si uvědomit, že to, co nám v ekologii ku podivu chybí, dneska nejsou data, ani metodické prostředky, ale dobrá teorie. To znamená, já se snažím i vymýšlet teorii, kterou pak budeme testovat. To znamená opravdu i matematizovanou teorii, která řekne, proč třeba spousta druhů se vyskytuje jenom na malém areálu, na malém kousíčku území. A myslím si, že už s tímhle směrem se někam blíží. Jsou místa, která mají zvláštní diverzitu tím, že jde vlastně o zbytky toho původního extenzivně obhospodařovaného území, i když tam třeba vlastně dneska už není extenzivní zemědělství, ale je tam něco, co to napodobuje. To znamená, jsou to například vojenské prostory. Takovým typickým příkladem je vojenský prostor kousek od Prahy v Milovicích, kde vlastně činnost těch vojáků byla jistou analogií toho extenzivního zemědělství. To znamená, díky tomu se tam udržovalo to bezlesí a taková jemnozrná mozaika, která se udržela opravdu i tím, že tam jezdila ta těžká technika, střílelo se tam a tak dále. A na tuhle mozaiku je právě vázaná spousta druhů, jak bezobratlých, tak třeba i ptáků. A v tom je to právě hrozně cenné. Dneska se hodně mluví o tom, co udělá klimatická změna právě ze zvířaty a s rostlinami, že třeba nebudou moc se posunout, jo, někam, když se změní klima, posunout se do nějakých příznivějších oblastí klimatu. Jenže když si uvědomíme třeba, když tady byl konec poslední doby ledové před 12 000 lety, tak se to klima změnilo ještě mnohem rychleji a ty organismy se posouvaly. Jenže problém je, že dneska je vlastně ta krajina mnohem méně prostupná, to znamená, jsou tam všelijaké ty bariéry v podobě silnic, ale i vlastně v podobě té lidské populace. To znamená, zase klimatická změna tady byla vždycky, ale dneska vlastně i ta příroda na ní hůř reaguje právě proto, že ta lidská populace tomu jaksi brání.